Ahoj, já jsem Potrvánc, vítám vás u dalšího Let's Play Cobra 11, kde jsme dokončili kapitolu Panický strach a jdeme na hledaný kriminálník. Víte, pánové, že nedávno propustili z vězení jednoho vašeho starého známého. Nechali jsme ho sledovat, ale on zmizel. Žádný informátor ho neviděl, ale myslíme si, že se chce pomstit svému bývalému komplici, který ho práskl. Vy dva se o to postaráte a zabráníte mu to v tom. Takže dáme si snadnou. Jedeme teda Tomovým autem a pojedeme na to teda. Na diplomacii se rovnou vykašli. Ten tě bude poslouchat jen tehdy, když mu auto přestane jezdit. Řídíš jako sebevrah. Doufám, že máš kosti ze železa.
teda dáváme opakovat. Já to nechám. Na diplomacii se rovnou vykašlí. Ten tě bude poslouchat jen tehdy, když mu auto přestane jezdit. Se tímto videem teda loučím, doufám, že se vám líbilo, i když je to na dva pokusy, ale to je jedno. Teďko se s váma loučím a u dalšího let's play, ahoj.